natočíme, budeme se projít, natočíme kousek moře, já pustím video. Tak, natočíme Ivetku, jak se opaluje. Druhou Ivetku, máme tady dvě. Tak jdeme se projít kousek po moři a kousek na peči. Tamhle toho nápadníka bych mohl házit botrahu. Jde na koňovi. Jak se řechtá. Super kavál. Video, video. Aveva. Hm? Ecco tuo cavallo. No, no voglio. No, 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 no voglio. No, no, no. Počkej, a to otočí, ne, video dělá. Tak jo, tak běž. Jo, on se se mnou. Ne, já nepůjdu na to. Normálně, normálně. No, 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 Non vuoi dire la cosa? Io ci sono in arrivo. Non è pomodoro. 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 Zitra, ahoy, guten bye. Domani. Oh. Tomorrow. Tomorrow. Así o. Ja tam nic nie widzę. Teď to bude horor. Já no to si právě musím natočit. Ty to natáčíš ten horor, jak no, ale já bych se zvalila na zemi tady. Já ho pohladím. Grazie, grazie. Sí, sí. Ah, no volio niente. Pořád to jede, jo? Jo, tak pojď. Dědek, jak jsi chceš taky? No. Bousa, bousa. Pořád budou bousa, bousa, boterovat. Že projdeme a přijdeme zítra. Potoč se. A ten dědek na žinách to říká. Super, super. Kdo to říká? Ten dědek, jak to na žinách jim nehátko. Super. A co super? Super, jako jak zále dělá na tým koně. Super, super. Super, tamhle je. Veldlot, kamel. Oh, Azizi, Azizi. Azizi mio. A ah, moře je nádherný. Vešpre, no to už nikam nepůjde. Že mě odvezl, že? Krásný moře, protože to je asi tam to, i vy? Já si tam trošku vlezu do toho moře, až tam teda. Ale pozdravím všechny holky. Dobrý. Mhm. Čau. Mám to vypnout? Ne, ne, ne. Půjdeme na to, budu na tanci. Máte už nebude na mě nikdo mluvit. Tak. Tamhle vzadu je krokodil farma, jak je ten maják, já nevím, jestli to tam bude vidět.
cretino sempre. Chceš fotky? Chceš fotku udělat? Tak jo, tak se rozloučíme, tady jsou samý hotely, jenom pláž a to. Tak ahoj všetci, zdravíme.